Nikolo, prohra v semifinále 9-2, co se stalo, nebo proti Švédkám, bylo to vítězství na dosah, nebo mohli jsme zahrát líp? Tak já myslím, že všichni tady v hale viděli, že to vítězství na dosah asi úplně nebylo, že my jsme sice před zápasem tvrdili, že můžeme přepsat historii, že prostě můžeme je porazit, ale to by se muselo sejít víc faktorů. Dneska se to úplně nesešlo, no. Švédky se dobře vyspali, nehráli špatně. My jsme taky nehráli úplně špatně, ale byli jsme z začátku možná trošku nervózní, zbrklé. A hlavně, kdybychom proměňovali ty šance, které tam byly, nebylo jich moc, ale kdybychom chtěli pomýšlet na lepší výsledek, tak musíme proměňovat každou gólovou šanci, která se namane, a to jsme neproměňovali. A jak moc těžké bylo hrát proti tomu švédskému brankostroji, který jako svíral, jako o sobě pro tebe, jak se ti hrálo? Já musím upřímně říct, že jsem byla trošku jak na kolotoči, nevěděla jsem, kde mi hlava stojí. Běhala jsem od hráčky k hráčce, neměla jsem nic, nebo jsem zrovna stála, pak jsem měla tuhé nohy, byla tam dlouho. Bylo to opravdu těžké, byly hodně rozjeté, nechali jsme je sami naší hrou, s zataženou jsme je nechali hrozně rozjet a to se nám nevyplatilo, dostali jsme 9 gólů. Zítra vlastně zápas o třetí místo proti Švýcarsku, ty si to utkání v St. Gallen před 2 lety zažila, trošku se karty obrátily, protože teď vlastně jsme doma my a Švýcarky jsou ty, které můžou nebo spíš mají vyhrát, nebo jsou vlastně v opačné pozici. Jak se na ten zápas připravíte? Já si myslím, že Švýcarky hlavně nám to budou chtít vrátit, rozhodně před tím publikem nám to budou chtít vrátit i z úroky. Ale my máme letos lepší tým než před 2 lety, rozhodně lepší tým a myslím, že troufám si říct, že v tom zápase ve skupině jsme byli lepší než Švýcarky, takže my chceme rozhodně vyhrát a když budeme dávat góly, tak se nám to povede. Ty jsi změnila publikum a vlastně na dnešním utkání se překonal rekord, jaké to bylo hrát? Ty jsi tady doma vlastně procházíš z Ostravy, jaké to pro tebe bylo? No bylo to, atmosféra byla báječná, publikum pozbuzovalo až do konce. Bylo mi trošku líto, že jsme dostali tolik gólů a dali jsme jenom 2, že jsme se mohli s tím publikem radovat jenom 2x ze střelného gólu. Ale musím jim moc poděkovat, byli úžasní. Díky za rozhovor, zítra hodně štěstí. Děkuju.